Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás znovu na kanále Fend Masters. Dnes opět s Patrikem Kalendou, dobře ho všichni znáte. A pro dnešní video, vlog, jsme si sem pozvali hosta, pana Tomáše Brzobohatého. Zdravím. Ze společnosti Clever Farm a vlastně spolupráce Agromexu a Clever Farmu přináší fokus na oblast precizního zemědělství a na to, jak efektivněji hospodařit vlastně na těch polích. A já bych hned jenom na úvod možná se pobavil vůbec o tom, co si představit pod pojmem precizní zemědělství, protože je to nějaký trend, je to něco, co rezonuje v oblasti toho zemědělství, ale řekl bych, že dost lidí si to trochu plete a neví, co si pod tím pojmem představit. Tak Tome, jak bys ty popsal precizní zemědělství? Precizní zemědělství je vlastně pro nás nějaký jako přístup k tomu, jak hospodařit na polích, na půdě. To znamená jako přemýšlet o tom, kdy, kde, co a kam dáváme, tak aby vlastně to využití vstupů, ať je to prostě osivo, pesticidy nebo hnojiva, opravdu bylo efektivní. To znamená dávat to správné množství na správné místo ve správný okamžik, tak aby vlastně ta farma měla své nejefektivnější využití a největší ziskovost. Jo? Prostě podniky mají dneska stroje, které jsou schopny dělat variabilní aplikace, případně selektivní aplikace, ale dost často prostě potřebují tu náplň, ty vstupy podle nich to dělat, tak aby se opravdu zvýšila ziskovost. Protože vidíme to, že vlastně v současné situaci, kdy jsou ceny vstupů poměrně vysoký, zároveň ceny komodit, jako není to žádná sláva, tak opravdu ty podniky musí jako přemýšlet, kam a kdy to hnojivo dají a k tomu vlastně slouží to precizní zemědělství. Takže opravdu k tomu, aby se snížily náklady na vstupy a zároveň se ponechali nebo zvýšili výnosy a tím pádem se zlepšila celková efektivita. Takže zkrátka je to cílem je dosáhnout větších zisků a získat nějaké úspory. Já jsem vlastně vstupu, že jo, do toho. Já jsem slyšel i takový zajímavý pojem od vlastně kolegy Vojty Maliny, kdy on říkal, že to je vlastně individuální přístup ke každému metru čtverečnímu vlastně na tom poli a každý místo jiný, jinde mám jinou vlhkost, mám tam jiný vlastně složení ty půdy, mám i jiný látky v té půdě prostě a vlastně podle toho k tomu přistupuju a můžu dosáhnout nějaký úspor. Jo, je to tak, jako ono vlastně někdy to zní jako hodně složitě, to precizní zemědělství, ale vlastně jako je to selský rozum. Jo, že dneska vlastně na podnicích už většina jako podniků hnojí jako různý pole různými dávkami podle výnosového potenciálu, který tam mají nějak jako empiricky prostě jako naměřený. Jo. Takže prostě nedávají plošní dávky, jako diferencují mezi různýma polama a vlastně jdeme o krok dál a v rámci jednoho pole, jedné parcely prostě dokážeme identifikovat, kde je toho potřeba kolik. Ono často říkali ty, řekněme, menší farmáři a ty rodinné farmy, že oni ty pole znají, že ví, že tady je to u potoka, tady je skála, tady je takhle, takové podmínky, a že už jako i podle toho upravují vlastně ty dávky, ale dneska už jsme to posunuli dál, ale neřešíme jenom půdní blok, půdní pole jako takový, ale i to pole si rozkouskujeme na několik dalších malých částí a vlastně k tomu přistupujeme, řekněme, individuálně a ono to je potom třeba vidět takhle krásně tady na tom obrázku za náma, kdy barevně je ukázáno to, že každá ta část toho pozemku je k ní jinak přistupováno. Možná jenom taková zajímavost, máte vůbec třeba dneska jako dopočítáno, co to může mít jako za ekonomický přínos třeba na hektar nebo něco takového? Určitě, jako ty čísla se jako hodně liší, záleží zase, jak se říkal, prostě od každého pole, od každého podniku. Jo, ale jako obecně jenom jako na úsporech hnojiv jako se dokážou ušetřit vlastně na díky variabilnímu hnojení na vstupech se ušetří prostě jako vyšší stovky korun za hektar za rok. Jo, záleží. A zase na to, jak heterogenní to pole je. A s tím, že vlastně pak je tam ještě dopad na výnos, který prostě může být taky pozitivní. Takže jako obecně, pokud farma jede opravdu jako regenerační hnojení, produkční hnojení variabilně plus nějaké setí, tak jako ty úspory jsou opravdu vyšší stovky korun na hektar na rok. Plus je tam pak i pozitivní dopad na výnos a tam to je těžko kvantifikovatelné, záleží. Přesně, já si chápu, co tím chci říct, protože někteří i farmáři mě říkají, hele, to asi se tomu úplně nechci věnovat, nemá to pro mě vlastně ten ekonomický vlastně přínos, nevidím to v tom. Je vůbec třeba nějak i si třeba dobrý říct, jestli je nějaký minimum hektarů, na který bych to měl začít jako dělat, jestli jsem třeba malý farmář, co má 50-100 hektarů, nebo jsem velký podnik, který má 3000 hektarů. Je mně jasný, že čím na větší ploše to udělám, tím bude větší absolutní třeba částka ty úspory, ale je to i významný pro třeba menší farmáře. Jako na první dobrou si některý malý podniky myslí, že to pro ně prostě jako není, že to nedává smysl na těch menších výměrách.
ale pokud už ta farma má tu techniku hodnou, to znamená vlastně jak traktory, tak ty přípojáky, který vlastně umí variabilně aplikovat, tak jako není problém to dělat na 50 hektarech, jo, na nějakou zkoušku, prostě opravdu jako už ty úspory jsou, pokud říkám, je to technika připravena a ten agronom nebo majitel podniku těch menších prostě jako to chtějí dělat a mají do toho chuť. My jsme se možná v nějakém předchozím našem díle bavili o tom, čím vlastně ty stroje musí být vybavený, aby vlastně to precizní zemědělství mohli vlastně dělat a fungovat. Možná se k tomu asi ještě dneska i dostaneme. A tady bych chtěl zrovna třeba říct, že já to říkám vždycky velice rád, že to precizní zemědělství je fakt velký a široký pojem a dá se rozdělit na agronomickou část a na tu mechanickou část. Že přesně to, o čem tady mluví teďko Tomáš, tak je ta část agronomická, ale pak potřebujeme vlastně nějaké zařízení, kterým můžeme pracovat pak na tom poli. Takže použít vlastně ty data do té mašiny. A právě už to není jenom o traktoru, ale to o celý soupravě. Takže dneska vlastně musíme mít chytrý traktor i chytrý to přípojný zařízení. Což vlastně dneska nebo nedávno vlastně jsem byl přítomen na jedné schůzce, kdy už vlastně chytrou senzorikou začínají být osazovány právě třeba i sekačky, kdy vlastně podle satelitních snímků se naskenuje se louka, zjistí se vlastně množství toho porostu, kde jak je, kolik je biomasy a na základě toho právě té aplikační mapy, která se nahraje do traktoru, tak traktor dokáže pak řídit a ještě nastavení kondicionéru. A já můžu tady prozradit jednu takovou věc, která je pro nás čerstvá a nová, kdy právě v příštím roce budeme mít v rámci vlastně picninářské linky soupravu traktoru s žací trojkombinací právě s touhle, řekněme, už chytrou pokročilou technologií variabilního seřizování těch kondicionérů, takže budete to mít možnost právě jít i v praxi, bude to trojkombinace s pásovými zhazovacími zhazovači, spásy, takže nová souprava, kterou potom budete moct vidět přímo v praxi. Já se jenom zeptám na váš názor, když se bavíme o té preciznosti. Myslíte, že do té preciznosti zapadá jako nějakým způsobem, jestli to k tomu patří control traffic farming? Má to jako k té preciznosti jako nějakým způsobem jako důvod to spojovat? Hele, já si myslím, že určitě jo, protože jsou tady farmy, které už tohle dělají, dodržují ty kolové řádky prostě na stejných pozicích prostě několik let po sobě a výsledky mají dobrý a říkají, že to měnit nebudou, takže hele, je to prostě asi na přístupu každýho, jo. Teď jsem nad tím tak jako přemýšlel, tak si říkám, že to je vlastně taky nějaká míra preciznosti, to, jak to můžeš dělat jako líp a že to do toho může nějakým způsobem taky zapadat, jako do toho pojmu, když se bavíme o ty preciznosti. Prostě když si zjistí ty farmáři, že pokud pokaždý udělají ten kolový řádek jinde a znehodnocují si tam vlastně to pole prostě na více lokalitách, a když vědí pak, že ten kolový řádek mají prostě furt na stejných místech a nebudou tam aplikovat žádný osivo a nic a nechají si tam prostě fakt jenom čistě ty kolejáky na ty opakované aplikace, tak proč ne? Super. Pojďme dál, pojďme vůbec k tomu, co je Clever Farm, jak Clever Farm vzniknul, jak dlouho už tady působí, kde všude působí a čím se zabývá. Jo, díky za tu otázku. Clever Farm je vlastně česká firma, která je na trhu dneska nějakých 11 let. To znamená, vlastně prošli jsme si už nějakým vývojem. Jsme primárně softwarová firma, když vyvíjíme software z 95% pro zemědělce, tím 5% se potom dostanu. A vlastně náš cíl je nějakým způsobem ulehčit zemědělcům život. To znamená, jako potýkají se spoustu prostě překážkama, jako legislativní bariéry, administrativy, takže trošičku jako ulehčit jim. To znamená, máme software třeba na správu pachtovních smluv, a potom software vlastně, který hlídá jako legislativu a agroevidenci českou, kde se prostě dostávají upozornění na to, kde platí jaký omezení a vlastně podle toho pak dělají ty operace a nemusí to mít vlastně všechno v hlavě. Je to rychlý, jednoduchý a potom vlastně další moduly se týkají opravdu jako toho efektivního hospodaření na těch jejich polích. To znamená, máme modul precizní zemědělství, kde vlastně analyzujeme
různý data z těch polí, ať je to nějaký dlouhodobý jako růstový potenciál na těch parcelách, kde se podíváme na to, kde jsou jako dlouhodobě slabší a silnější zóny, a pak s tím agronomem probereme to vlastně, proč jsou ty zóny slabší, jestli s nimi jako jde něco dělat, aby se zvedla jejich produktivita, a nebo naopak prostě jako je to zóna, kde je písčitá půda, je to na kopci a prostě, nebo je tam hodně kamení a hold jako s tím asi nic neuděláte, pokud to pole jako nesrovnáte. Jo. A pokud máme takovéhle zóny, tak asi nedává smysl tam dávat jako metráky hnojiv, a je to opravdu jako ztráta peněz. Jo. Takže vlastně jako začínáme nějakým jako analýzou dlouhodobého růstového potenciálu, který vychází z 10leté historie satelitních snímků. A potom vlastně pracujeme i s půdními vzorky, takže pokud je klient má, dokážeme do platformy vlastně aplikovat nebo nahrát a porovnat třeba to, jestli ta slabá zóna podle satelitních snímků koreluje třeba s dostatkem fosforu nebo prostě špatným pH. A pak jako někdy třeba možnost tu špatnou zónu vylepšit tím, že tam dáte ten prvek, který tam chybí. A zároveň jakoby máme možnost i prostě to vzorkování zprostředkovat, do platformy nahrát, pak monitorujeme aktuální stav toho porostu, to znamená, díváme se vlastně, používáme nový satelit Planet, který vlastně tady lítá každý den. Takže každý bezoblačník máme snímek, který obrazuje to vlastně, jaký je tam, kde je v jaké části pole, jaký objem biomasy, proto je třeba variabilně hnojit dusíkem. Co je zajímavé a důležitý, zpracáváme výnosové mapy vlastně z kombajnu, to znamená vlastně dáváme nástroj na vytváření předpisových map podle růstového potenciálu, půdních vzorků, aktuálního stavu porostu, případně podle výnosovek, a zároveň pak, pokud se ty aplikace udělají vlastně v Clever Farm prostředí, tak porovnáme to, jestli se tam ten třeba dusík opravdu v těch zónách využil. Jo? Protože porovnáme, jak tam to dusíku šlo, jaký tam byl výnos a jaký byl to využití. Možná jsem trošku předběhl, ta platforma vlastně ještě má integrovaný v sobě třeba půdní čidla a meteostanice, to znamená, vlastně není to jenom o tom, jako kolik kde toho vstupu aplikovat, ale i za jakých podmínek. Jo? Protože třeba setí prostě kukuřice, soji, potřeba, aby ta půda měla nějakou teplotu, ale třeba vlastně i pro hnojení. Hnojení je efektivnější, pokud ta půda vlastně je třeba trochu studenější a je vlhčí. To hnojivo se jakoby rozkládá pomaleji, takže má zase větší dopad. Takže je to i o tom jako načasování těch aplikací. A pak vlastně v Clever Farm jde vlastně asi na 4 kliky udělat předpisovou mapu. To znamená, vlastně máte to jako za minutu se nadefinujete, kam jde jaká dávka, a tu předpisovou mapu můžete poslat přímo do stroje. To znamená, musíte běhat dneška s USBčkem prostě a řešit to jako s tou flashkou, jak to mazat, jestli to prostě ten terminál načetl, ale opravdu jako vlastně do Fentu dokážeme poslat tu předpisovou mapu jako na klik. Takže ten celý proces trvá 1 minutu. Tomu se asi ještě dostaneme. Nějaké takový jednoduchý přirovnání, že vlastně úplně stejně, jak my máme servisní síť prostě na traktory, a když prostě vznikne nějaká porucha, závada, tak servisujeme ten stroj, a vy takhle vlastně tohle samý děláte, akorát s polem. Je to tak? Je to takový servis na pole. Jo, děláme to analýzu. Do nějaký míry se snažíte i to poli léčit, ozdravovat, zlepšovat jeho kondici, aby bylo výkonnější, aby prostě, řekněme, víc urodilo a bylo zdravější. Jo. Dneska se hodně furt baví je jako žhavý téma organická hmota, život v půdě prostě, a to, aby ty pole, na kterých tady dneska hospodaři, byly zachovány třeba i pro ty další generace. Ty jsi tady vyjmenoval spoustu takových činností, které vlastně ta společnost Clever Farm, řekněme, poskytuje pro ty farmáře. Určitě to jsou teda nějaký softwaroví vývojáři, máte tam někoho, kdo zpracovává ty výnosové mapy, pomáhá s vytvářením těch předpisových map. Určitě i to poradenství musí zahrnovat spoustu lidí, kteří se starají o tu agronomii, nějaký odborníky, specialisty. Jo? Jak dneska třeba ten tým je široký a co všechno jako obnáší. No, jako za Clever Farm stojí dneska hodně lidí, jak říkáš. Takže vlastně název týmu 58 dneska ke dnešnímu dni, z toho polovina jsou vývojáři, to znamená jako tým, který jakoby dělá tu platformu, ty různý moduly, protože není to jenom o tom, jako vytvořit nový modul, ale vlastně udržovat ho, rozvíjet ho. To začíná vždycky jakoby nějakým MVPčkem, nějakým jako minimálním produktem, který vlastně splňuje to očekávání těch klientů v nějaké minimální míře, pak se díváme na to, jak to opravdu využívají, a pak na základě těch požadavků vlastně stavíme jako k tomu další část, jak to rozvíjíme, a je potřeba to vždycky jako udržovat. Takže opravdu jako... Česká legislativa se taky stále mění, že prostě ten program je potřeba dělat spoustu změn, že jo, aktualizovat to a tak dále, takže chápu. Jo.
asi. A si dokážu představit, kolik to stojí práce. Je zatím jako opravdu jako hodně práce, co je důležité, že vlastně ta platforma je jako primárně rozvíjená pro český trh. To znamená, jako prostě pracujeme s českým LPISem a s českýma parcelama, vlastně řešíme tam jako ty různý omezení, prostě vody, ochranu obyvatel a tak dále. A kromě těch vývojářů potom máme jako lidi, kteří jsou specialisti jako na geoinformatický nástroje, to znamená jako zpracovávají mapy a různý jako data, jako třeba z těch výnosů, jak jsi zmínil. A potom vlastně specialisty na precizní zemědělství, třeba na závlahy a na ty půdní čidla. A vlastně co je důležitý, že my těm klientům poskytujeme to poradenství. Jo. Jako není to jenom o tom, tady je prostě satelitní snímek v platformě, ani si s tím udělejte. Jo. Protože ono, jako ty máš obrázek. Jako ono, že, je to hezký, ale ono ten agronom dneska jako má tolik práce, že prostě jako nemůže jako to složitě zkoumat, co s tím má udělat a jak. Takže vlastně jako je to o tom, že v našem týmu jsou agronomičtí poradci, který prostě těm klientům radí zejména v té první sezóně jako ty data interpretovat, jak s nimi pracovat, jak udělat přepisovou mapu a jako ono, pokud si ten agronom pak jako na to zvykne, tak už pak jako mu to jde samo. Jako ten nástroj náš je tak opravdu jako tak jako jednoduchý. Jako, třeba jako řeknu příklad, my třeba jako řešíme i jakoby zahraniční trhy a to uplatnění té platformy. V jakých třeba zemích jako působíte kromě České republiky? Přirozeně na Slovensku, kde vlastně jako je to jako ta adaptace nejjednodušší, prostě není tam ta jazyková bariéra. Vlastně máme na Slovensku kolegu, který jako tam dělá velmi dobrou, dva kolegy, který dělají velmi dobrou práci a spoustu spokojených klientů, ale vlastně pak jako na ty trhy, kde už ta jazyková bariéra je, tak spolupracujeme s partnery, to znamená firmy, který třeba distribuují stroje nebo hnojivá osiva. A je to hlavně střední východní Evropa, to znamená země jako Rumunsko, Maďarsko, Polsko, Pobaltí. A právě jsem chtěl zmínit třeba to Maďarsko, kde vlastně je nějaká jako kultura v tom, že vlastně farmy mají poradce, kterým ty mapy jako dělají, protože si myslí ti farmáři, že ten software je moc složitý a že si ty mapy jako nemůžou dělat sami. Jo? A prostě, když jsme pak se bavili jako s distributorem techniky, třeba s distributorem v Maďarsku a viděli, jako jak ta aplikace může být jednoduchá, že ten farmář vlastně může si udělat sám a tím pádem to nestojí prostě jako ranec peněz, jako když si musíte za každou mapu platit poradce, který vám je udělá prostě a jako zaservíruje vám, tak jako jim to přišlo vlastně skvělý, že opravdu tě jako můžou tu službu jako zdemokratizovat, to znamená jako dát jako výrazně větší množstvím klientům, který si to jako zvládnou dělat sami. Jo, a to je jako si myslím, že je velká výhoda, i jako ten přenos třeba přímo do toho stroje. A i lidi se o tom něco naučí a začnou se tomu věnovat a dávat tomu větší váhu a uvidí, že to fakt ten smysl pro ně má. Kolik třeba dneska v Česku, řekněme, farmářů zhruba s váma spolupracuje, jak jako třeba, jak velkou plochu tady třeba jako dneska řešíme v Česku, na který se pracuje, řekněme, v rámci nějaké variability a precizního zemědělství. To je dobrý dotaz. Jako Clever Farm má celkem asi dneska už to bude přes 1000 klientů slabě, jo, ale jako mají různý moduly. Takže vlastně třeba ty menší farmáři zatím třeba ještě variabilní aplikaci to nedělají. Takže jako dohromady naši klienti asi hospodaří nějakých 900 000 hektarů, ale jako nedělají na všech těch hektarech ty variabilní aplikace. Jo. Ale myslím si, že ta rozloha už se jako blíží někam k té 100 000. Prostě jsou to jako výš 10 000 hektarů, kde dělají Clever Farm variabilně. A myslím si, že jako globálně v Česku to bude, nevím, možná nějakých 230 000 hektarů, kde se jako dělají variabilní aplikace. To je docela dost. Máš nějaké třeba porovnání, třeba 5 let zpátky, kolik to bylo, jak rychle to roste? Myslím, že to je jako roste násobně do posledních jako 5 let určitě, protože myslím si, že tady jako za to o tom, že jsou firmy, které jako dělají už jako přes 10 let prostě vzorkování půdy a nahrávají to jako doma a podle toho někteří jakoby klienti pak variabilně hnojí, ale myslím si, že jako když se stalo dostupnější satelitní snímkování a vlastně i ten vývoj jako nejenom Clever Farmu, ale některých jiných firm šel jako hodně kupředu, tak opravdu se jako rozšířilo třeba to variabilní hnoní dusíkem podle satelitu, protože to podle půdních vzorků úplně jako nejde tím, že ten obsah dusíku se jako mění velmi dynamicky, takže jako tam byl teďka velký nárůst třeba poslední jako před 3-4 lety byl velký boom, protože se i mluvilo o tom, že se ten typ aplikací nějak jakoby podpoří ze strany státu, což se pak nestalo, ale jako rozhodně to jako vyvolalo ten zájem. Jo, určitě to taky si podpořila i cena těch produktů, že? To rozhodně, jo. Jako ta ekonomika, jo, před těmi, dejme tomu před covidem, před válkou na Ukrajině, opravdu jako ty hnojiva byly poměrně levný, když to řeknu takhle, jako moc se nehlíželo na to, kam je dáme. Třeba jako ono se to všechno stalo dostupnějším, správně jste říkali, že dneska třeba už řada ty technologie, jako
ty stroje těch farmářů jsou tím vybaveny. Já můžu potvrdit, že řekněme u traktoru nad 100 koní 80% z nich má navigaci a z těch třeba z toho ještě půlka má třeba úplně tu přesnou jako na přesný setí nebo s tím korekčním signálem RTK, jo, takže ta technologie na těch farmách je a je to jenom o tom, aby se to všichni naučili maximálně využívat a vytáhnout z toho ten potenciál, který v tom je. Když se bavíme vůbec jako o precizním zemědělství, tak do nějaký míry to byla ještě 5, 6, 10 let zpátky taková, řekněme, anomálie, nešvar, že se mluvilo o tom, že sbírejte data. Data nejdůležitější věc pro to, abych já mohl, řekněme, za x let, když se tomu začnu věnovat. Já, člověk, který se věnoval předtím, než jsem začal jako se starat o traktory v Agromexu, o traktory Fendt, tak jsem se věnoval sklizni a vždycky jsme se bavili o, řekněme, výnosoměru a o tom, jestli ten kombajn má mít navigaci, aby sbíral ty data, aby pak měli ty výnosové mapy a že zatím nebudou řešit žádnou variabilitu, žádný precizní zemědělství. A já jsem se snažil vysvětlit to, že to není jenom o tom, že teď sbírám data a teďka je potřebuju, ale já budu třeba, si řeknu, že za 5 let s tím začnu a bude pro mě mnohem lepší, když budu mít ty výnosové mapy třeba 5 let zpátky, že když ty data potom překryju, tak o to budu mít přesnější ten výstup a lepší podklady pro to, že něco takového začnu dělat. Řekněme, jaký dneska všechny data já, řekněme, zhromažďuju v portále prostě farmu, ze kterým já můžu pracovat. Jo, určitě jsou výnosové data, jak jsi zmínil. Upřímně řečeno, jako je málo podniků, který mají nějakou jako delší historii sbírání výnosových map. Já jsem zažil, že existují i vlastně výnosové mapy třeba slámy nebo jako organické hmoty. Používá to dneska jako někdo tu takovýhle věci. Taky jako výnosoměry se vlastně dají jako dát na kombajny, na stroje, který sklízí vlastně jako cokoliv. Prostě, jo, ale tohle je výnosoměr vlastně na listu na balíky a on ti dokáže udělat výnosovou mapu ty organické hmoty právě. Jo. Což je super, jako ono se to je hodně korelovaný třeba se satelitníma snímkama. Jo. Znamená, jako ta biomasa nebo ta organická hmota jako má velkou korelaci i s tím, co zjistí člověk z toho satelitu, ale jako, jak to řeknu, čím víc dat, jako tím bych řekl, že líp, pokud někdo ty data dokáže zpracovat, interpretovat. Takže jako my, pokud jako nám klient prostě řekne, hele, já tady mám jako výnosový data jako z posledních 10 let, tak je to, a zatím jsem s nimi nic nedělal, protože čekám na to, až přijde někdo, kdo mi pomůže jako je prostě přetavit do nějakých konkrétních jako aplikací nebo nějakých činů, tak to je jako pecka, to je paráda. Teďka jsem na takových klientů narazil, jo, že opravdu jako to systematicky sbírají a dost často ty data z těch výnosoměrů nemají jakoby skalibrovaný a vyčištěný, což je nějaký algoritmus, který jsme vyvinuli, který vlastně... To bylo hodně zajímavý, že vlastně často je tady pojem vlastně kalibrace těch senzorů a čidel a toho, že jak jsou moc relevantní ty data nebo ne, a vy jste vlastně našli způsob, jak toho dosáhnout. Jo. Já bych ho možná nezmiňoval, je to nějaké vaše know-how, který si možná taky trochu chráníte, ale teď bych možná dal doporučení všem těm, co následují. Určitě, pokud vlastně máte stroje, ze kterých ty data můžete sbírat, schovávejte si je, chraňte si je, bude se vám to určitě jednou hodit. Rozhodně. Možná bych ještě doplnil, jako co je třeba zajímavé a unikátní, že dokážeme, jako pokud na jedné parcele, na jednom půdním bloku pracuje jako několik kombajnů zároveň třeba, tak ty data dokážeme jako dát dohromady a udělat výnosovku z ten celý půdní blok. Jo. A třeba když na jednom stroji ten výnosoměr chybí, jezdí jak obřádek, tak taky jsme schopni udělat poměrně přesnou výnosovou mapu. Takže máme výnosové mapy, řekněme nějaké té sklizené komodity, máme případně nějakou výnosovou mapu té biomasy, bavili jsme se tady o půdních vzorcích. Je to tak vlastně a půdní vzorky jako je to důležitý parametr pro to, aby jsme třeba zjistili, že pokud vidíme, že ten výnos je nižší, tak jako proč tomu tak je, jestli je to opravdu jako díky tomu, že tam chybí nějaký minerál prostě nějaká... Jaký tam je pH, jaký tam mám dusík a další prostě draslík a další prvky v té půdě. Případně se tam vlastně dá zjistit třeba jako obsah organiky, jak jsi zmiňoval, jakoby v té půdě, nebo struktura té půdy. Takže vlastně tak je to o tom jako říct si, jestli opravdu ty špatné zóny můžu vylepšit, že tam dodám jakoby ten materiál, který tam chybí, anebo naopak prostě jestli jako tam
radši šetřím, protože tam stejně jako ten výnos bude nízký. Jo? A jdu na nějakou minimalizaci. Pak jsou to Pak jsou to samozřejmě různé snímky, jak snímky právě ze satelitu, nebo snímky třeba z dronů, že si ty pole nalítávají, jak ty farmáři, nebo jako nechávají si to službou dělat. Jak to třeba funguje v tom případě těch satelitních snímků, jak to funguje u vás případně s těma snímkama z těch dronů, jestli třeba i takovou službu poskytujete a řekněme, do jaký míry je lepší využívat třeba ty satelitní snímky a do jaký míry je lepší využívat ty snímky z těch dronů. Jo, super otázka. My vlastně asi jako dlouhodobě pracujeme s satelitními snímky, tím jsme jako i začali to pracovní zemědělství, ale teďka jdeme i tou cestou těch dronů, protože taky mají nějaké využití. Satelitní snímky využíváme na začátku proto, abychom opravdu se podívali, vyhodnotili ten dlouhodobý potenciál různých zón té parcely. Pokud má jakoby podnik výnosové mapy, tak je to skvělé, ale jsem říkal, dost často jako nemají těch 10 let historie. A ono pokud jako chce člověk jako dělat rozhodnutí podle výnosových map z posledního roku, o tom, která zóna je víc úrodná, která míň, tak to nemusí být úplně přesný, protože ho prostě tenhle rok byl třeba extrémně jako mokrý. Jo, prostě třeba propršelo celý jaro a třeba ty písčitý zóny, které normálně vycházejí hůř, tak letos prostě vyšly líp. Takže jako tady si pomáháme tím, že my se díváme jakoby na satelitní snímky z posledních 10 let, vlastně veškerý bezoblastní snímky a tam dokážeme detekovat jako objem biomasy. A když to pak zprůměrujeme, tak vidíme dlouhodobě, kde na těch polích se těm plodinám daří líp a kde hůř. A z toho jako vycházíme třeba pro variabilní setí. Jo. Tam, kde vlastně děláme třeba pšenici, obecně v lepších zónách se pšenice líp odmnoží, takže můžeme zvolit nižší ústudu výsevku. V těch lepších zónách. U kukuřice je to naopak. Tam naopak prostě jako v lepších zónách ten potenciál tam je, takže tam může být jako, když tam máte vyšší ústudu výsevku, tak tam může být jako velmi pěkný výnos. Naopak v těch horších spíš řidčí, aby tam vlastně vzešlo aspoň něco. Takže to je vlastně to je nějaký dlouhodobý růstový potenciál. A potom vlastně během té sezóny děláme monitoring zase toho, jak ten porost se vyvíjí, jak roste ta biomasa, používáme různé indexy, například SAVI, což je nějaký jako Soil Adjusted Vegetation Index anglicky, takže vlastně je to jako nějaký index jako růstu té biomasy, kdy se díváme na tu variabilitu, prostě jak ten pozemek vypadá v tom daném momentu. Protože třeba vlastně pokud máme o zimy obiloviny nebo řepku, tak v tom únoru prostě po té zimě dost často ten porost jako vypadá jinak, než jak vypadá dlouhodobě. Protože holt, ta zima mohla být tvrdší, měkčí, prostě, jo, nějaká část mohla třeba vymrznout, prostě, kde se jako víc držela voda, takže se to může jako odlišovat od toho dlouhodobého potenciálu a je potřeba reagovat na aktuální stav toho porostu třeba při tom regeneračním hnojení. Jo, někdy je třeba tendence jako to vyrovnat ten porost, někdy naopak posílit tu silnou zónu, takže tam opravdu se díváme každý den, pokud je bezoblastní snímek, tak vidíme ten aktuální stav a podle toho se dá dělat variabilní hnojení těma dusíkama zejména. Super. K tomu měl takovou, doufám, že nezákeřnou otázku na tebe, ale mě tak napadlo teďkon, že myslím si, že hodně lidí, i našich diváků a posluchačů, asi nebude znát přesně ten princip, jak vlastně funguje ten satelitní snímek. Jako na jakém principu to je, že vlastně vznikne nějaká fotka ze satelitu, ale jak ten satelit pozná, na jakém principu tohle je vlastně, se zobrazí vlastně ta mapa vůbec. Jo, ty satelity vlastně jako snímají jakýkoliv místo na Zemi a mají nějakou kameru, prostě, který má nějaký spektra. Jo. Nějaký záření prostě v různých barev a vlastně jakoby dělali jsme poměrně jako rozsáhlý výzkum, jsme vlastně porovnávali jakoby ten odraz toho světla vlastně z té země s tím, jaký je tam třeba množství biomasy nebo chlorofilu. Jsme vlastně nakalibrovali model, který podle satelitního snímku dokáže identifikovat objem biomasy, třeba obsah chlorofilu v listech, nebo třeba, co je zajímavé zejména pro žně, jaký je obsah vody v listech nebo v tom porostu. Jo? A třeba dokáže detekovat to, jakoby, která část... Jsme letos poskytovali, že? Přesně tak. To bylo jako velmi jako vítaný od našich klientů, vlastně klientů Agromexu, kdy vlastně ten farmář viděl na první dobrou, na kterých parcelách jakoby ten porost už vlastně, ta plodina už vlastně dozrála a kde s těma kombajnama vyjet první. Jo, nebo z té části to začít. To je zajímavý, že vůbec jako, než si ty pole začnu objíždět, tak se kouknu na ty satelitní snímky a můžeme to zase ušetřit jako spoustu času. Je to velice zajímavý, no. A vy jste si ten vzorec jako vymysleli sami?
Nebo jak jste k tomu dospěli? Ale nějaký ty data jakoby jsou, že jo, ty data z té tabletu jsou jako hrubý prostě, jo. Ale vlastně máme algoritmus, který dokáže ty data nějak klasifikovat a rozčlenit třeba do těch zón podle obsahu té biomasy. A my jsme vlastně pak ten model jako kalibrovali jakoby na podmínky v České republice. Jo. Takže vlastně jako je porovnaný, že vlastně že opravdu jakoby to, co ukazujeme v té aplikaci, jako ty zóny z nějaký množství biomasy prostě odpovídají té realitě. No a když teda mám ty satelitní snímky, jak to funguje? To jako farmář si teda musím kupovat, nebo na základě toho, že mám ten váš portál, tak se mi tam automaticky denně na těch mých půdních blokách objevují, nebo jak tady tohle máme jako chápat? A vlastně, když s tím klientem spuštíme tu službu precizní zemědělství, tak on si vlastně vybere, na kterých parcelách to ten první rok chce spustit. Dost často ty zemědělci jako to nedělají na celý výměře, protože si chcou zkusit, jak to vlastně funguje, jestli na to mají kapacitu a chuť a vlastně jak to dopadne, když třeba jakoby si koupí tu subskripci, protože náš program vlastně platí podle počtu hektarů jako rodňáků, jako za každý rok. A vlastně na těch parcelách, které si vyberou, vlastně my aktivujeme tu službu, vlastně během dne zpracujeme ten historický potenciál, který se tam vlastně objeví, a potom vlastně automaticky se tam nahrávají do té platformy pro ty vybrané parcely ty dostupné snímky vlastně s těma indexema. Do jaké historie se dokážete až dostat zpětně? Jo, pokud se bavíme o tom dlouhodobém růstovém potenciálu, tak jako jdeme 10 let zpátky, což vlastně už jako je poměrně jako robustní datová série, která jako odfiltruje to, že některý rok prostě je suší, některý teplejší. A to jsou právě i to, co jsem vždycky říkal těm lidem, schraňujte si ty výnosové mapy, protože ne každý rok je stejný, každý rok je prostě jiný, může se to povést jinak a právě to, že si potom ty informace prolnete, ty data a uděláte z toho nějaký průměr, který odpovídá největší relevantnosti. Jako říkám, čím víc, tím líp, ale někdy ten uživatel se v tom, jako pokud nemá někoho, kdo mu s tím pomůže, se to může ztratit. Takže to asi výhled Cover Farmu, že opravdu jako ty data s tím projdeme a vysvětlíme. Ještě možná jsem chtěl říct, že pokud třeba farmář jako nemá výnosový mapy, žádný historický, tak jako není to překážka k tomu precizní zemědělství dělat, jo? Protože opravdu jako podle těch satelitních snímků historicky těch dat jako hodně vlastně jako dohledat, takže jako není to jako blocker. Ale ty výnosové mapy nám hodně pomůžou pak pro to vyhodnocení po té sezóně, po té sklizni. Tam si myslím, že opravdu je to velká výhoda ukázat tomu farmáři, hele, nejenom se vám prostě sníží náklad na vstupy, protože to aplikoval míň, ale jako neklesl vám výnos nebo se vám zvýšil výnos a opravdu ta plodina ten dusík efektivně spotřebovala. Super. Tam to máš takový, vlastně ta výnosová mapa je vlastně ověření mapy toho růstového potenciálu, dá se říct. Toho, co jsi udělal, že to koresponduje vlastně i s tou mapou toho růstového potenciálu, že tady opravdu v té zóně, která ti to ukazuje v té mapě toho růstového potenciálu, že ta zóna je prostě slabá, že tam toho je prostě méně, tak by se to vlastně mělo promítnout i na té výnosové mapě, že? Historicky jo, jako máš pravdu, ale jako někdy těma aplikacemi můžeme třeba, když jako vidíme, nevím, řeknu, že prostě ten dlouhodobý historický potenciál, že nějaká zóna slabší, ale je to třeba kvůli tomu, že tam jako chyběl, nevím, ten fosfor, tak pak to můžeme jako vlastně vylepšit a ten výnos tam zlepšit. Takže možná to nemusí úplně jako vždycky tomu potenciálu, ale vlastně my s tím kolem nějak pracujeme, takže to zareaguje. Jo. A můžeš si ověřit, že to opravdu pomohlo. Ano, přesně tak. A nebo taky zjistit, že to nepomohlo a že máš hledat jinou cestu. Jo? I pak vlastně jako díváme se po té sezóně na jako takový takzvaný PFP index využitelnosti dusíku, kde opravdu prodáme v té sezóně, kolik jste do té dané zóny aplikovali čistého dusíku, prostě třeba 120 kg nebo 150 kg, a jaký tam byl v té zóně výnos. Jo? Obecně 1 kg čistého dusíku by mělo dělat jako u bylovin třeba 40 kg výnosu. Takže prostě pokud dáte jako, já nevím, 150 kg dusíku, ale je tam prostě výnos jako 5 tun na hektar, tak jako ten dusík systém jako nevyužil všechny. Jo? A znamená to, že tam šlo buď zbytečně moc, anebo tam šel ve špatný čas. Jo? Že prostě taky aplikujete, prostě, že sucho a teplo a pak jako vám dva týdny nezaprší, tak ta efektivita tam jako bude nízká. Jo? Ale obecně tohleto vyhodnocení jako je něco, co ti klienti opravdu jako ocení, že pak po té sezóně, po té sklizni, my si s nima sedneme, projdeme to, kolik uspořili na každý parcel, kolik uspořili celkem a jaký byl ten dopad na výnos. Jo? Někdy je možný tu asi kontrolní pásy v těch parcelách, kde vlastně dáte dodávku uniformní, jako to jeli třeba minulý rok, a pak se podíváte na tohle, jako v té zóně, když jsem dělal variabilně, mám výnos prostě 7,2 tuny,
v té zóně to šlo uniformně, je to 7,1. Takže prostě ten dopad jako na výnos tam je minimální, ale šlo tam i materiál. Nebo naopak, jako ten výnos třeba v té, jako může se stát, jo, může být výsledek, jako že třeba v té kontrolní páse je to vyšší. Jo. To je ta pravda. Jo. A to je asi tak, jak vždycky, když jsme, řekněme, třeba psali diplomovou práci ve škole a řekli mě, hele, ono to prostě nemusí dopadnout tak, jak očekáváš, ale důležité je, že zjistit, udělat ten pokus, zjistit ty výsledky a vzít si z toho to, proč to dopadlo, nebo to nedopadlo a od toho se ponaučit do budoucna. Ještě když se vrátím potom k těm snímků z těch dronů, tak to je asi složitější, že to musíš nalítávat, že s tím máš možná trošku větší práci. Když porovnáš ty data z těch satelitů a z těch dronů, má nějaký svoje pro a proti nebo plusy a minusy? Určitě. Jako, že data z dronů jsou prostě jako výrazně přesnější. Jo, to rozlišení prostě třeba v tom planetu, jako Sentinel satelit, to je ten vlastně, se kterým se pracuje už jako díl, protože je dostupný vlastně už jako více let, tak má rozlišení 10 na 10 metrů. Na jeden pixel, jako jeden čtvereček v tom snímku, odpovídá jako prostě rozloze 10 na 10 metrů. Ten Planet, třeba kterým pracujeme dneska, má to rozlišení vyšší, je to 3 na 3 metry, což je jakoby na variabilní hnojení a setí jako dostatečný. Ono, kdybyste měli ten pixel jako ještě jako menší, tak stejně ten stroj jako ty dávky nedokáže jako tak rychle mít, jak se pohybuje. Jo. A ten dron má to rozlišení větší, ale vlastně, což jako na to hnojení člověk až tak nepotřebuje, ale pokud chcete dělat třeba jakoby selektivní aplikace herbicidů prostě, znamená chemie, postřiků, tak tam je opravdu jako, tam je nutný pracovat s tím dronem. Jo, protože to jako satelit vám jako ty ohniska plevele jako moc přesně neučí, upřímně řečeno. A s tím dronem to vlastně pokorujete a pak vlastně my taky teďka začínáme víc i pracovat se snímky z drony, jako my drony neprodáváme, ani jako nemáme kapacitu, abychom ty pole jako nalítávali, takže to ten zemědělec, jako pokud má čas, tak si to vlastně může jako lítat sám a většina těch zemědělců čas nemá. Svoje hobby, že? Tak jako, ale spíš si třeba prostě jako uděláte si pár parcel, prostě, který vás zajímají, jako jo, a tam, protože je tam nějaký problém nebo jsou nějak zajímavý, anebo že už jsou dneska jako poskytovatelé služeb, který prostě vám to jako nalítají ty data, s těma dronama mají drony, mají lidi, kteří to dokáží jakoby Zkrátka, asi bych to zhrnul teda tím, že satelitní snímky jsou jednodušší získat, je to rychlejší s něma pracovat, ale jsou méně přesný, větší přesnost a objektivitu nám poskytují ty drony asi zase z důvodu, že to lítá velmi nízko nad zemí a má to prostě lepší rozlišení. Jo, ale opravdu jako na variabilní hnojení jako ta přesnost toho satellitu jako víc než dostatečná. Tak potom pro tu selektivní tam určitě. No. A to vidíme, že jako to je trend, který až v poslední době, že opravdu jako se začíná přemýšlet o tom, jako jak aplikovat tu chemii jako efektivněji, protože tam ty úspory můžou být jako potenciálně ještě větší prostě na těch herbicidech třeba. Takže, a ta technika taky jde dopředu. Jenom to zrekapituluju, měli jsme výnosové mapy, jak komodit, tak případně biomasy, měli jsme půdní vzorky, máme satelitní snímky nebo snímky z dronů. Bylo tady, řekněme, zmíněno i to, že máte své meteostanice, kterými můžete měřit vlhkost půdě, ze kterými můžete měřit teplotu na těch daných jako parcelách a místech. Je ještě něco, čím ty data, řekněme, doplňujete, ty co jsme zmínili? Ty se možná tím dostanu jako i trošku té spolupráci, kterou vlastně máme s Agromexem, že my vlastně pro některé stroje, jakoby primárně značky Fendt, dokážeme vlastně třeba i získat jakoby data o tom, jak o pohybu těch traktorů na tom poli a jako implicitně o tom, jako třeba jaký je tam utužení půdy. Jo? Vlastně my jsme schopni dneska získat vlastně z terminálu Fendtu vlastně vzdáleným přístupem informace o tom, na jaký části toho pole byla jaká spotřeba nafty, jaká rychlost, jaký otáčky motoru, jaká aplikovaná nafta tam skutečně byla. A třeba pokud jakoby ten stroj dělá orbu přípravu půdy a vidíme, že ta parcela prostě jako je plochá, nejsou tam jako moc nějaký jako rozdíl v nadmořské výšce, zároveň jde konstantní rychlostí a vidíme, že tam jako je větší spotřeba jako nafty než v jiné části, tak vám to dá nějakou informaci o tom třeba, kde je písčitější půda, kde je jílovitější, utoženější půda a taky vlastně pak s tím jde jakoby něco dál dělat. Jo. Super. Takže i s tímto pracujeme dneska nově. Určitě se k tomu dostaneme, co všechno nám ta spolupráce nabízí. Já bych možná v tuhle chvíli rád dokončil to téma toho precizního zemědělství, protože asi už jsme o tom jako řekli celkem dost, ale vůbec jako když dneska řeším tu variabilitu a ten individuální přístup,
tak ještě bych se možná krátce pobavil o tom, co dneska já všechno teda variabilně můžu jako na tom poli dělat, a který aplikace to zahrnuje, jo, samozřejmě, když si řekne variabilní pojem v zemědělství, tak často se mluví o hnojení, takže je to jak o hnojení, řekněme, minerálními hnojivy, je to dneska i právě i o variabilní aplikaci kejdy, nebo i tuhých vlastně, tuhé organické hmoty kravského hnoje. Určitě tady byl několikrát říkal z variabilní setí, takže i já někde dávám menší výsevek, někde větší výsevek, zase podle toho, co vy vlastně tomu farmáři poradíte. Je ještě něco, co dneska dělám já variabilně? Já si myslím, že jsi zmínil jako většinu věcí, možná bych ještě jako doplnil, dává smysl variabilně aplikovat morforegulátory, jo, protože vlastně v zónách, kde je jako víc biomasy, víc porostu, tak je jako lepší dát toho regulátoru více, těch, kde je toho méně, tak naopak ten porost může docela jako zabít. Ale pak je otázka, s čím to ten člověk tom tak mixuje prostě. Že pokud by se jako jednalo o čistou aplikaci morforegulátoru, tam to určitě dává smysl. Pokud to člověk kombinuje s fungicidama, tak jako tam jsme trošku opatrnější, protože někdy to může ty variabilní dávky u fungicidů na ty plodiny můžou vyvolat nějaké rezistence. Je spíš ten doporučuje. Morforegulátor samotné ano, fungicidy bych byl opatrnější. A samozřejmě to je variabilní aplikace kapalných hnojiv, který jsem nezmínil, ale to bereme skoro jako samozřejmě. No, možná bych jako tady zmínil, že jako tak, pokud jako má klient s něčím začínat, tak jako takový jako největší efekt bude mít jako variabilní aplikace minerálních hnojiv rozměradlem. Proč? Protože vlastně u těch hnojiv ty úspory jsou jako největší a zároveň to prostě mít jakoby rozmetadlo, který prostě umí jako variabilní dávku, tak ta investice je dejme tomu jako nejmenší. Jo, opravdu jako tam ta návratnost prostě jako je velmi rychlá. A pak většinou ty klienti dál, že dělají variabilní aplikace typu těch hnojiv, nebo třeba setí morforegulátory. Ještě možná u té variability jako jsou třeba i stroje na přípravu půdy, které dokážou jako variabilně měnit hloubku orby. Jako třeba jako další takový jako už se to chytá, že je to vlastně jedna z novinek. A právě jak jsi načnul to téma těch dat z toho traktoru, že vlastně dokážeme zjistit utuženost půdy třeba na základě pojezdové rychlosti a spotřeby paliva v dané lokalitě, tak právě se dá vytvořit právě i aplikační mapa právě pro zařízení, který zpracuje půdu. Jo, já si pamatuju, že jsou i vlastně půdní skenery, které ti dokážou tu půdu vlastně, bylo to třeba ve předním 3bodovém závěsu traktoru a on projede, prostě vidí vepředu, kde jak je utužení a podle toho vlastně si hejbe se zahlubováním toho stroje, který táhne. No. Myslím si, že není od věci asi zmínit to, že abyste vlastně teda s tou vaší mechanizací variabilně mohli pracovat, tak krom toho, že tím máte vybavený to připojené zařízení, tak u traktoru jsou to důležité věci jako samozřejmě satelitní navigace, ať už z přesností základní nebo vlastně s přesným konečným signálem. Potom je potřeba mít na traktoru odemčenou funkci section control. To je funkce 2 a třetí funkce pro variabilitu je samozřejmě variable rate control, takzvaný VRC, který už vám potom nejenom upravuje vlastně ten záběr, že vám to ty sekce vypíná, ale i vám to v rámci těch sekcí může měnit dávku té aplikované dávky nebo množství osiva. A tady bych chtěl ještě vás informovat, ti, co z vás neviděli třeba ještě akční leták, tak do konce dubna 2025 máme tady ty funkce za výhodných podmínek, je na to akce od Fentu přímo. Myslím si, že potom můžeš hodit i leták vlastně do videa, že jo, to tam to tam klidně hodit tabulku s cenama, ale je potřeba si dát pozor, není to pro platformu Fent One, ale pro starší terminály, pro 10palcový dotykový terminály, jako jsou tady na tom obrázku. To, co bylo vlastně ve starších strojích Fent, dneska už máme ve všech traktorech, kolových traktorech, platformu Fent One. Kluci super, myslím si, že takhle jsme pojmenovali pojem precizní zemědělství a vlastně i společnost Clever Farm, která se tomuhle odvětví věnuje, je za vás něco, co byste ještě dodali k tomu preciznímu jako zemědělství jako takovému a třeba i proč byste motivovali jako ty, kteří se tomu dneska nevěnují, proč by se tomu třeba měli začít věnovat? Možná ještě jako dodal, pak jak jsem měl to vyhodnocení na konci sezóny, jestli děláme to efektivitu využití, tak jako dokážeme dělat třeba mapy i toho, jakoby, na kterých parcelách
a ve kterých zónách jakoby to hospodaření je jako vůbec ziskový. Že prostě prodat, kolik tam šlo vstupů, jako hnojivo, osivo, pory, klát na jejich náklady a pak jaký tam byl výnos, krátce na toho výnosu. Opravdu jako těm jako farmářům pak jako někdy otevře oči, když se podívají na to, jako, kde opravdu jako to ekonomicky jako vychází a kde hůř a jako člověk se tím zamyslí a může s tím jako případně něco dělat. Jo. Jako taky jsou parcely, kde prostě se jako zjistí, že se jako nevyplatí jako pěstovat prostě jako standardní plodiny, ale jako je lepší zatravnit, jo. Protože jako hol to nevychází, nemá to tu ekonomiku. Jo. To je zajímavý teda. Jako, a že jo, jako ty ceny možná se můžou jako budoucnu pohybovat nějak jinak, ale jako nevypadá to, že by prostě jako cena komodit prostě jako vzrostla o 50% jako v dohledné době. My ještě možná k tomu, jako dodal o tom u Clever Farmu, vlastně teďka máme novou funkci, která se týká jako přímo precizního zemědělství, ale zase jako je spojená s tím, jako jak ziskově hospodařit, kdy vlastně máme nástroj, který se jmenuje Clever Analytics, kde můžou vlastně klienti vidět, nebo farmáři vidět v reálném čase to, za kolik jsou schopni prodat jakoby tunu její jakoby komodit. Možná informace z burzy, jo? Přesně tak. Informace z burzy, ale lokalizovaný jakoby na tu jejich lokalitu. Jo? To znamená, jako jedna věc je, kolik je to na Matifu, ale pak druhá je, jakoby, za kolik to prostě jako reálně můžou prodat z toho jejich síla prostě. Takže jako tam vidíme opravdu jako tam můžu vidět čistou cenu, kterou jako reálně dostanou od obchodníka s komoditama pro tu jejich lokaci teď, případně příštím čtvrtletí nebo třeba za rok. Jo. A je možný, to na webu? Jo, je to prostě webová platforma. Dneska je to zatím zdarma, takže se tam může jako zaregistrovat. Já hodím pod video odkaz. Přesně tak. A pokud vlastně dáte jakoby vaše ičo, lokalitu, PSČ, tak vlastně už vidíte tam za prvý každý týden jakoby novinky jako ze světa komodit. To znamená, dozvíte se prostě, jestli, já nevím, jako v Brazílii se urodilo o 10% víc soji, což má ku podivu jako dopad třeba i jako na ceny řepky v České republice. Jo? Nebo prostě jo, to, že prostě bylo v Německu třeba sucho. To zní skoro tak, že byste se měli za chvíli zabývat jako prodejem komodit, jo? Když se do toho takhle ponořujete velmi hluboko, ale je to zajímavá služba zase jako, pro ty farmáře a proto to využívat na maximum. My poskytujeme jako informace primárně, takže vlastně jako je možný tam tak vidět, za kolik dostanete jakoby nějaký trend toho Matifu a i to, kolik dostanete za tunu té komodity jako vy přímo a vlastně můžete to porovnat třeba s tím, kolik vám jako nabízí váš výkupce prostě a jestli třeba můžete dostat nějaký lepší podmínky v nějakém jednávání a vlastně teďka jako možný nově i přesto jakoby tu komoditu přímo tomu obchodníkovi prodat jako na klik. Jo? Protože, což jako zvýšuje transparentnost toho obchodování velmi, což byl jako problém. Tolik vývojářů. Tak jako, jo, a zase je to něco, s čím teďka jako co opravdu jako zejména jako u majitelů jako farem jako velmi rezonuje. Předpokládám, že to byl určitě nějaký požadavek těch farmářů a že jste na to zareagovali a řekněme tohle jako doplnili a je to další služba v portfoliu. Jo, je to tak. Jako nevymýšlíme si to služby jako od stolu, co se jako lidi nám potřebujeme, jako, aby nám za ty služby někdo nějak platil, takže prostě děláme to opravdu jako přesně tak. Jako. A prostě slyšeli jsme to, že jako dneska ti farmáři jako prostě několikrát jako volili na několik prostě výkupčích, který mají těch komodit, zjišťovali cenu ráno, dostali nějaké informace, pak se rozhodli, že teda to dá tomu prvnímu třeba a on tu cenu zatím jako změnil. Jo, a jako jsou to velmi rychle dostupné, řekněme, aktuální informace. Přesně tak. Takže super. Tome, děkujeme, že za náma dneska dorazil. No, abych to ještě neukončoval. Já jsem se, Paťo, díval, jsme docela jako na dlouhém čase. Ještě, ale když už tady to máme, tak bych využil ještě toho a ještě bych probral vlastně naší spolupráci vlastně s Agromexem. Určitě, to bych rád probral, ale já si myslím, že to je opět tak obsáhlý téma, že bychom na to mohli udělat samostatný díl. Já bych možná právě tímhle uzavřel to téma toho precizního zemědělství, protože někoho zajímá třeba jenom tohle. Dobře, my se ještě určitě pobavíme do budoucna o té naší spolupráci jako takové. Věřím, že jsme vám dneska dali řadu zajímavých informací ohledně precizního zemědělství,
třeba vás to pomohlo rozhýbat k tomu, že se tomu začnete věnovat. Slyšeli jste i to zajímavé, že vám to může dát zpětnou vazbu o tom, kde se co vyplatí a nevyplatí pěstovat. A je to zejména o tom, že vám to může uspořit některé vstupy ve vašem hospodaření a můžete být jako ve větším zisku na konci sezóny. Takže Tome, děkujem a my se budeme těšit u dalšího videa. Zatím naschle. Ráda, děkuji. Já bych ještě dodal, že pokud budete mít zájem o tady ty služby, tak nás určitě neváhejte kontaktovat třeba přes naše obchodní zástupce. Tak mějte se hezky a zase příště. Ještě jednou, naschle. Naschle, ahoj.